Tady jsem šťastný, tady to mám rád, tady jsem doma. Ahoj patrioté, opět tě zdraví Tomáš Buchvaldek a dnes si představíme naší naději kraje. Je jim mladý ostravský podnikatel Petr Uličný. Petr se dokázal dostat už do Spojených států amerických, do inovačního centra, vrátil se sem, vyhrál první podnikatelskou soutěž Startup Harvest, získal nějakou investici a nyní se svým nápadem a se svým projektem chce expandovat i do celé Evropy. Je to člověk, který začal podnikat díky tomu, že chtěl pomoci svému kamarádovi. Takže určitě nenech si ujít jeho inspirativní příběh a přijď na naše setkání. Dobrý den, ahoj. Podělím se s vámi o příběh, který se skrývá pod hlavičkou Mouth. Jsou to inteligentní kompenzační pomůcky, produktová linie, kterou jsem vymyslel a která umožňuje lidem s pohybovým omezením ovládat zařízení běžné domácí potřeby, ať je to počítač, televize, světlo, ať je to mobilní telefon, ať je to de facto cokoliv, co si člověk vymyslí. Podělím se s vámi tady o tento příběh, který v sobě skrývá na začátku nezištnou pomoc kamarádovi, kterému jsem pomohl, nic jsem nechtěl tehdy, nic jsem neočekával a nevěděl jsem hlavně, že dnes tady budu stát, dnes se budu účastnit různých akcí, jako například soutěž Startup Harvest, že budu v inovačním centru v Americe tady s tímto projektem působit. O všechno tohle se podělím, o celou tu cestu, o celé zážitky. Budu rád, když bude vzájemná interakce, na kterou se moc těším v blízkém budoucnu.